Číselný obor 0 až 100 strana 12, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat příklady, ale nejdříve si musíme najít v tabulce příslušná čísla. Takže to už jsme několikrát dělali, tak to zkusíme. Nebudu to dopisovat a zkusíte to udělat v hlavě. A3, máte, najdu to? Plus B1, kolik se to rovná? Mně to vyšlo 79. Zkontrolujeme. A3. 76 plus B1. 3. Jo, je to tak, mám to dobře. Vy také? Fajn. C2, najděte. minus D2 a vypočítejte. Kolik pak to je? Mně to vyšlo 83. Už to mám. Zkontroluji C2. 87 minus D2, D2 minus 4. Tak, ještě jeden příklad. Takhle zkusíme D3. Máme plus A1. Juj, to je lehké. Mně to vyšla při čistá stovka. Vám? A uvidíme. D3 je 10 plus a 1, Takže to máme dobře. Jeden možný způsob, pokud je to na vás těžké, počítejte normálně, pěkně si to dopisujte a potom to dopočítejte. Můžete i vymýšlet příklady pro kamarády, kamarádky. U sčítání asi problém nebude. Pozor u odčítání, abyste od většího čísla odčítali menší číslo, čili třeba D. 3 minus b 1. Ano? Tak, dejte se do práce, třeba s tím ještě něco vymyslíte.